Italské malířství, design, fotografie a mnohé další bylo k vidění na Mezinárodním festivalu krásných umění v Hořicích. Smysl toho festivalu, nebo respektive ta myšlenka, která byla na začátku toho festivalu, byla ta, že jednak jsem chtěl navázat na tu tradici sympozí, kdy se sem vlastně přes léto a přes sezónu do Hořic vracelo spoustu lidí jako z celého světa. A mně to přišlo hrozně líto, že už tomu tak není, že v podstatě současný sympozium už je jakoby bienále, že se koná jednou za dva roky. A hlavně já si myslím, že ten potenciál umělecký, kterým Hořice disponují, tak si zaslouží pozornost vlastně celosvětovou. Velmi příjemným faktem bylo to, že italští umělci byli na festivalu fyzicky přítomni. Mezi nimi i Monika Maestrelli, ikona modního průmyslu, designérka šperku, která několik let navrhovala pro světově známou značku Gucci. Začínala jsem jako designérka interiéru, pak jsem 30 let pracovala pro firmu Gucci a nyní navrhuji vlastní kolekce šperků. V Hořicích se prezentuji svou novou kolekcí luxusních šperků, které jsou vyrobené ze stříbra a také přírodních kamenů. Na festivalu byla zastoupena i současná móda, grafika a designová tvorba. Prezentuji si tady svoji prací, která snoubí fantazii s výrobou. Používám různé materiály a neobyčejný přístup při instalaci těchto uměleckých děl přímo na výstavě. To se nedá slovy popsat, to se musí vidět. Festival se letos konal podruhé, v loňském roce byl věnován japonskému umění. Loňský první ročník nám ukázal, že Japonci byli nadšení, my jsme byli nadšení, protože se nám líbilo to, co nám přivezli. Když vidíte na vlastní oči ikebanu, vidíte na vlastní oči čajový obřad, tak to jsou zážitky, které běžně v Čechách nezažijete, takže to je vlastně to, co do Čech přivážíme, nebo přiváží ti naši hosté, takže jinou kulturu, jiné lidi, možná přátelé, novou tradici. Výstava současného italského umění byla umístěna v galerii Plastik v Hořicích. Další ročník festivalu se ve městě Kamenné krásy uskuteční opět za rok.